Toto je hlavní zpravodajská relace Prima Cool. Úplně debilní zprávy. Dnes je 28. října, další státní svátek, u kterého nevíte, čemu je věnována. Stejně si o něm zjistíte jen to, jestli je otevřeno v potravinách. Začínají sváteční úplně debilní zprávy. Vladislavský sál Pražského hradu už za pár minut zažije každoročně očekávanou ceremonii. Předávání státních vyznamenání. Přepínat nemusíte, máme tady pro vás ty nejzajímavější jména. Prezident ocení Tomáše Ortela za kulturní přínos, Tomáše Řepku za statečnost nebo například Daisy Lee za reprezentaci Česka v zahraničí. Posmrtně bude oceněn Karel Gott, který tak bohužel přišel o šanci svůj řád odmítnout a sbírat lajky na Instagramu. Skupina českých pacientů se rozhodla zavést nový způsob placení homeopatik v lékárnách. Stačí prý několikrát se dotknout bankovkou pokladny nebo pultu a je zaplaceno. Největší tuzemská automobilka chystá model určený pro nenáročné uživatele vozu. Dvoumístné auto po vzoru Smart, ale v elektrické variantě s velmi slabým motorem. Pracovní název je Škoda peněz. A teď ze sportu. Největší naděje českého plavání Barbora Semenová si opět vylepšila skóre a překonala český rekord. Talent má Semenová po svém otci. Už jako malá byla jeho nejrychlejší plavec. A jaké počasí bude tento týden? No, to je jedno. Stejně furt někde dřepíte a čumíte na mobilu. Tak seďte a čumte dál. Pa, pa, pa. Naschle.